pozvání na dnes již 48. setkání zlíchovských seniorů přijal náš dnešní host, pan inženýr architekt Jan Soukup. My o něm víme, mimo jiné, že je členem několika občanských sdružení, jejichž úkolem je ochrana a obnova církevních památek. A ptám se, je nějaký rozdíl mezi slovem chrám a kostel? Že se velice často používá na slovo chrám, že jo, chrám svatýho Víta. Je to špatně. Chrám je totiž sídlo Boha. Ten tam je, prostě vím, sedí tam buď Zeus, nebo Afrodité, nebo tam sedí prostě pohanský různý bohové. Jenom tím zdůrazňuju to, že to slovo kostel prostě je specifický, je to správný pro křesťanský jaksi místa pro bohoslužbu. Jsme na to zvyklí, že říkáme velkým kostelům chrám, ale myslím si, že je správný říct, že to není správný. Ty chrámy vždycky se skládaly z té svatyně, že jo, ve které jako byl Bůh přítomen a kam měl přístup jenom kněz. Když to věřící právě ty byli na těch nádvořích okolo, tam se shromažďovali, tam se pálili, tamhle jsou takový kádě na kadidlo, kde se pálilo kadidlo, který okuřovalo ten chrám jako to přímo sídlo toho Boha. U nás u křesťanů je to jinak. My křesťané, vlastně chrám jsme my. My, když jsme shromážděni ve jménu Božím, tak my jsme ten kostel. Když se řekneme, tak ahoj, já jdu domů, rozejdeme se, tak už není prostě ten chrám, už není to společenství. To společenství je čistě společenství lidí. Taky se na to používají vlastně dvě slova, jednak z řečtiny, které je kyriaké a znamená shromáždění, anebo latinské, které je eklezie, a to je taky shromáždění. A od toho slova eklezie vznikl vlastně název kostelů, eglizie, nebo leglíž. Jo? A z toho kyriaké je kirche, church, nebo cerkev. Tohle je půdorys svatého Petra a tam je vidět, že už to bylo sídlo teda římského biskupa, takže se tam hodně křtilo, takže ten obřad se potom přenesl z toho dvora do těch dvou kruhových budov, které byly baptisterii, byly vzájemně propojeny a v ten obřad toho křtu se vlastně dostával takhle do uzavřené intimity, protože ty lidi se teda slíkli do noha, když tam lezli a když vylejzali, tak dostali takový bílý roucho přes sebe a v tom bílém rouchu šli do kostela, aby se zúčastnili bohoslužby. Byla to doba, kdy právě ta masovost vlastně zahubila doslova to původní setkání lidí u stolu, to hodování, zpívání a povídání si. Protože ty obrovské množství lidí, to prostě technicky nešlo. A tehdy se vlastně rozdělila ta křesťanská společnost, se rozdělila na ty duchovní, kteří byli tamhle vzadu nahoře, že jo, na těch schodech. A na ty aktivní teda, a na ty pasivní, kteří stáli v těch lodích a jenom přihlíželi té bohoslužbě. Zajímavostí starokřesťanských kostelů byl transeptem vydělený prostor pro věřící a zvlášť pro klérus. A nejen to, byl tam ještě ambon, z latinského ambo, což znamená dva. Taky tam byly ambony dva a z toho nalevo se četla epištola, napravo evangelium. No a tuhle je vlastně velice slavná bazilika Sant Clemente, kde jste byli v Římě, určitě jste v ní byli, ale já ji ukazuju proto, že to je jedna z mála, kde je zachovaný ten chór. Ten chór byl prostě takto obecně byl v těch bazilikách, vyděloval ten prostor pro ty laiky a pro ty duchovní. V těch dobách raně křesťanských nejvíc bylo postaveno bazilik, nebo respektive úplně jako to byl převládající typ. A v té době
právě se stavěly baptistéria, které byly kruhové, ale stavěly se taky vlastně pohřební mauzolea. Jo? No, potom se to teda změnilo v kostel a tento kruhový typ vlastně přešel zatky do toho křesťanského stavitelství a začaly se stavět centrály. Ty centrály byly vždycky vnímány jako něco extra, jako něco mimořádného. Tuto je například v Raveně, San Vitale, což byla kaple u císařského paláce. A odtamtud vede vlastně přímá cesta do domu v Cáchách, kde si Karel Veliký postavil, že jo, tu oktogonální stavbu. A je tam vidět, že to je prostě opravdu taková stavba produševnělá. Pěstě kostelů se začínaly stávat takový jako boží hrady. A tady je hodně kostelů třeba v Německu, který ukazují tu dualitu. Mají dva presbytáře. A ten jeden presbytář, ten byl pro tu boží moc, a ten druhý byl pro tu světskou moc. Když přijel císař do Špajeru, tak prostě se posadil v té druhé apsidě a bohoslužba byla v té protější. A vlastně to přesně reprezentuje to, co vlastně bylo až, dá se říct, do nějakého 18. století, že vlastně to byla, ta moc byla dvojí, soupeřila spolu, že jo, někdy spolu spolupracovala, ale bylo to vlastně spojení církve s tou mocí, který se nám potom ve 20. století vymstilo. Také v Čechách jsou zbytky kostelů se dvěma presbytáři. Jeden je v Kýjích u Prahy a druhý v Potvorově na Plzeňsku. Je jasný, že jak to měli v těch hlavách, to myšlení, tak se to prostě jaksi odrazilo dokonce i ven. V 5. století skončila éra výstavby bazilik a církev stála před rozhodnutím. Jít dál cestou společenství chudých, anebo spíše sledovat zájmy mocenské. Církev zvolila variantu druhou, čímž se fakticky zpronevěřila původnímu učení Kristovu. Stalo se to v době, kdy se říše římská rozpadala pod náporem Germánů a jediný, kdo byl schopen sjednotit rozhádané obyvatelstvo a zorganizovat obranu Říma proti hrozícímu vyplenění, byl papež Lev I. Veliký. Přitom to byl jeden z mnoha odpůrců myšlenky, aby církev šla cestou mocenskou. Tak se stalo, že vznikl církevní stát, který přetrval až do konce 19. století. No a tím se dostáváme jaksi k nejreprezentativnějšímu představiteli vlastně církevního stavitelství a té katedrála. Že? Když stavěl opat Cíže vlastně opatský kostel Saint-Denis, který se stal pohřebištěm francouzských králů, tak k tomu vydal takový komentář. On se nedožil teda do stavby, ale právě aby všichni věděli, co vlastně chce. Tak napsal, že sloupy jsou jako apoštolové. A ta klemba, to je prostě tím svorníkem je Bůh. A my jsme tam vlastně ve společenství jako lidi, jsou potom kostele, jako ve společenství svatých a Boha. Zvenku lecky ty katedrály vypadají jsou tak jako rozdělené, vypadá jako, že to je samostatné město, že jo. Měli vždycky slavné brány ze severu, z jihu, ze západu, kterými se do toho vstupovalo. A to nebylo jenom záležitost, aby se tam lidi rychle dostali, dostali se ven. To byla záležitost toho, že vlastně člověk vstupoval do vlastně opevněného prostoru těma branama, tak jako se vstupuje do toho města. Tohle to je opravdu tedy jako vrcholný baroko, to je u Bodomský jezera, Birnau. A to je vlastně zmotněný ty myšlenky, že když jsme v tom kostele, tak vlastně jsme v nebi. Tedy je Vídní kostel, který je tam, jak je UNESCO, takový ty vysoký baráky. Mně je velice sympatický. Je zajímavý, zvenku je takový jako prostý, moderní, takový skoro jako náhrobkový.
Nicméně vevnitř je to hrozně příjemný. Kruhová výseč, ty lidi jsou skutečně do toho kruhu. Jako kolosem. To světlo tam prostě leze, prostě vody všať. A barevně to je hrozně příjemný. Tuhle to je náš návrh, to je v Sokolově. Pro zajímavost ještě to není realizovaný. Ku podivu památkáři s tím souhlasili, takže už je to jenom o penězích. A tady je takový zvláštní typ, to jsem neodolal, abych se vám nepochlubil, ale v Novém dvoře. A já jsem to sem dal z toho důvodu, že se mi líbí ta práce s tím světlem. To nejsou okna, to jsou světlovody, kterýma tam prostě padá světlo. Je vidět na té zastíněné straně vlevo, tak se to světlo jeví jako modrý. Je to takhle zajímavý. A já to říkám, že to je něco takové, že ta stavba, ten kostel, je vlastně promítací plátno pro tu jeho představu Boha. Často lidi říkají, my tady máme světový unikát, my tady máme kostel, který není orientovaný. To jsou Klatovy, vpravo je vidět kostel farní, taková ta šedá hmota, ten je orientovaný na východ. Pod ním dole je dominikánský, který je orientovaný na jih, a jezuitský na náměstí je na západ. Ta orientace těch kostelů vznikla z toho, že bohoslužby se totiž slavily jenom ráno. A po celý dobu až do 15. století prostě, když lidi šli na bohoslužbu, tak šli za šírání ranního, přišli do kostela, začala bohoslužba a za tím oltářem se začalo rozsvěcovat. A nikdy jindy už se bohoslužby nedělaly, protože večer byl vnímán, jakože nastupuje vlastně noc, že nastupuje ďábel. V konce 15. století všechny kostely jsou orientované. Všechny. Tohle to má Plzeňskou katedrálu, to je popsání pro nevěřící, který v životě my se ptali třeba, co je voltář. Jo? Vy tady pořád povídáte o voltáři a co to je. Takže z toho důvodu tam mám to. Tady je vlastně, co ty teda voltář. Voltář byl vždycky ta menza, že jo? A v těch starokřesťanských dobách, aby to místo zdůraznili, tak na to dávali takový tabernákl, jo? Protože v tom kostele, když na něj vstoupili do té baziliky a tamhle něco, tak to nebylo vidět. Takže ten tabernákl tam vznikl jako jakési zdůraznění. To je ten svatý Klement v Římě, jo? Ty tabernáklové oltáře byly velice oblíbený v baroku. Tuhle je taková zvláštnost, taky je to tabernákl, ale jinak, tuhle je kostel svatýho Vojtěcha ve Vejprnicích na kraji Plzně. Takže já děkuju, že jste mě poslouchali. Předtím si vypiju mistr Dvíčka. Tak.